Dneska budu dělat pítko pro ptáčky. Takže připravila jsem si takovou misku, dva kelímky a nějaké kamínky. A to je hezké pro dekoraci. Misku musíme pořádně vypláchnout, aby není špinavá. Tak. Teďka si vypláchneme kamínky. A jsou čisté. Teďkom vezmeme a nalijeme vodu do tohohle ptácku. Tak, můžeme tam dát nějaké ozdůbky, jestli chceme. Takže já si tam dám ty kamínky nějaké. Ať nám to neulítne taky. Dám si tak postupně. Nějak. Ať to je hezké. Tak vám to ukážu. Jak to bude vypadat s těma kamínkami. Tamhle na obrázku můžete vidět, jak to vypadá. Tak, pro ptačky už jsem udělala a teďka můžu dělat nějaký malinký prohmyz. Vlastně budeme potřebovat jenom nůžky a taky nějaké kamínky, aby nám to neuletlo. Tak, aby na to došáhli, tak jsem si to takhle ustřihla. A teďka budu stříhat akorát takové kolečko malé a taky dám do toho kamínek. Tak a když to máme hotové, dáme tam akorát kamínek a vodu. Hotové už to máme a fotečku vám dám zase tady. A tady můžete vidět, dala jsem to na parapet. Tak a tady můžou si sedat ptáčci a jí nějaký hmyz. Tak ahoj!